Pavel Konečný, zakladatel společnosti Neuron Soundware. Já vás vítám u rozhovoru. Dobrý den. Dobrý den. Vy máte svým způsobem velmi specifický produkt. Pomocí umělé inteligence rozpoznáváte a pomocí nějakých ruchů rozpoznáváte nějaké poruchy nebo problémy, které stroj má. Jak se na to dívají potenciální zákazníci? Není to pro ně příliš abstraktní? No tak jako je trošku to připomíná jako magickou krabičku. Jo. To by oni se přáli přímo tak, aby ta umělá inteligence hned poznala, jo, co je na tom stroji rozbitýho, dokonce kdy přesně je potřeba dojít k opravě. Tak ten čas my ještě jenom jako odhadujeme podle třeba typu komponenty nebo závady, to si musí učit zákazník sám, jak bude urgentní spěchat na tu opravu. Ale poznáme, když vlastně nějaká z těch komponent toho stroje začne fungovat jinak, než by měla, nebo stavíme algoritmy přímo na míru zákazníkům, kdy pomáháme podle toho zvuku, který analyzujeme, optimalizovat nějaký výrobní procesy. Kdybyste úplně tedy jednoduše vysvětlil, jak to tedy v reálu funguje? No, tak celý to začalo tím, že tenhle nápad, tak vlastně mám od kamaráda, který jel takhle autem a slyšel, jak se mu změnil zvuk motoru, prostě fungoval nějak jinak. Dokonce zastavil servise a tam našli žádnou závadu. Ale on slyšel tu změnu a o 100 km později se stalo to, že mu praskl válec, zničilo to celý motor a vlastně říkal, že to bylo 2 dny před koncem záruky. Jo. A my jako lidi fungujeme tím stylem, že známe dobře ten zvuk toho stroje, že se měním desítky, stovky hodin, známe své auto i za těch různých podmínek a různých nákladu. A podobným stylem my učíme ten náš algoritmus vlastně naučit se, jak funguje ten konkrétní stroj, konkrétní komponenta toho stroje, a pak je schopen detekovat nějaké změny, odchylky v tom provozu, které jsou ty anomálie, i pak ta servisní organizace nebo ten diagnostický tým pak dál prověřuje. Mm-hmm. No. Koronavirus, už je to trochu klišé, ale musím se na to zeptat, jak vás to ovlivnilo? Nás to ovlivnilo. Můžu říct, že třeba bylo hrozně zajímavý. V prosinci jsme měli konferenci, kde jsem taky pozván do panelové diskuze s našimi konkurenty v Izraeli. A ti, třeba jedna z firm, tady ještě konkurenční, tak ty byly v trhu potravinářským a balení materiálu a tam vlastně říkali, naše továrny jdou na maximum. My tady máme řadu zákazníků právě v oblasti energetiky, autoprůmyslu nebo návazujících segmentů, tak tady na oplátku došlo k velkému útlumu a řadu projektů nám to jakoby odložilo. Takže ten dopad tady byl a je zajímavý, že když se s těma zákazníkama bavíme, tak to jejich předpoklad je, že vlastně do budoucna by mělo dojít k větší automatizaci všech těch fabrik a včetně těch diagnostik, takže tady zase díváme se na tu budoucnost s větším optimismem. Ono se říká, že ty moderní technologie nebo ten rozvoj jejich, ta pandemie uspíšila. Teď jde o to, že vy ale vlastně musíte jak kdyby asi fyzicky do té firmy jít, nebo dá se to už nějak v dnešní době i nějak online řešit tady tyto vaše věci? Tak tím, že my vlastně nabízíme zákazníkům end-to-end řešení, včetně hardwareu, senzorů, té naší krabičky N-Box, která nahrává, zpracovává ten zvuk, tak je vždycky potřeba tu instalaci provést. Buď to může udělat zákazník sám, tím, že my mu pošleme prostě zařízení na našem portálu, si pak podívá na online manuály a vždycky říkám, že to je jednodušší než složit stůl z IKEA, takže provést tu instalaci vždycky záleží na těch místních podmínkách. Někdy je potřeba, aby to dělala odborná firma, je to třeba někde ve Výčkách, jo, ale to, oni vás do té fabriky pustí. Jo, když prostě máte ten důvod, tak tam právě z toho jako, nemají rádi návštěvníky, jako ty schůzky, které chtějí, aby prostě se dali odehrát online nebo po telefonu, tak ale jinak vás samozřejmě povolí tu instalaci nebo sami ty technické čety všechny, jako ty továrny jedou dneska už. No. A mohl byste mi říct, jak dlouho z hlediska času to trvá, když by měla nějaká firma by měla zájem o ten váš produkt, tak jak dlouho to trvá, než to dostanou a zjistí vlastně, co se děje? Tak my jsme schopni odeslat zařízení do druhého dne. Ta instalace samotná je v řádu minut. Možná nejde vždycky třeba příprava nějaká elektrická zásuvka nebo taková napájení připravit. Často se to zasekne na nějakém jako registraci naší firmy jako v nákupním procesu, tak to my neovlivníme, to je prostě na straně zákazníka, ale
Jinak, když dojde k té instalaci, tak do druhého dne zákazník vidí vlastně chod stroje, kde funguje, kde nefunguje, už má nějaký základní informace o tom stroji a zpravidla sbíráme 2 až 10 dnů dat podle složitosti fungování toho stroje, tak, aby jsme poskytli takový ten základní balíček audia pro tu neuronovou síť, která se vlastně naučí chod toho stroje a pak v těch dvou, třeba už po dvou dnech je možný, že zákazník bude mít dashboard připravený tak, aby viděl vlastně první třeba případný anomálie na tom stroji. Ještě se trochu vrátím k otázce, jak na to vlastně, nebo jak vnímají ten váš produkt české firmy. Není třeba vaší výhodou, že dochází k určité jako generační obměně, ve spoustě firm se to děje, že nastupuje mladší krev, kteří jsou, řekněme, více otevřenější těm moderním technologiím, takže nevnímáte to i tak, že třeba nyní je jednodušší vlastně komunikovat s těmi potenciálními zákazníky? No, tak v té údržbě jakoby ta obměna jde mnohem pomalejc. Jo. To je asi obecně jakoby problém, bych řekl, celého toho odvětví, jo. Že řada lidí dneska, který by třeba dřív šli dělat mechanika, tak dneska dělá nějakýho počítačového grafika, takže na oplátku tady bych řekl, že trvale mají problém s tím najít kvalitní, schopný lidi do těch týmů. A možná i to je jedna z těch velkých jako podnětů, proč i velké firmy máme řadu partnerů. Třeba společnost Bilfinger, to je taky německý gigant právě ve výstavbě servisování fabrik, tak jejich největší problém je, že ta odcházející generace teď těch lidí do důchodu, tak nemají čím nahradit. Takže koukají právě po použití digitálních technologií pro to, aby tomu odlehčili, aby ty rutinní záležitosti, jako je obcházení v fabrice, sbírání dat a jejich vyhodnocování, tak se právě dalo automatizovat pomocí IoT zařízení, jako máme my. Mohl byste jednoduše nám říci, pro jaký typ odvětví nebo firem vlastně se ta vaše služba nebo ten váš produkt hodí? Tak ta paleta těch vlastně zařízení, kterými jsme schopni strojů kontrolovat, tak je velmi pestrá. My se věnujeme kompresorům, věnujeme se transportačním systémům, věnujeme se dieselovým motorům, elektromotorům, máme několik jeřábů nebo generátor na vodní elektrárně, takže po téhle stránce vnímáme takový důležitý segmenty je právě v manufacturingu, ve výrobě energií. Možná bych zmínil, že teď jsme dokotáhli certifikaci našich senzorů pro výbušná prostředí, takže jsme schopni obsloužit i ATEX, oil and gas. Takže tady vnímáme, že můžeme přispět vlastně výrazně k nějaké bezpečnosti i lepšímu provozu tady těch zařízení. A dostáváte i nějaké speciální požadavky, které třeba, s kterými jste nepočítali, něco, co byste vypíchnul za poslední dobu, s tím jste se setkali? No, tak to spíš bylo hodně na začátku, kdy nás oslovovali individuální osoby, například, že chtějí dovážet jednomístné vrtulníky někde z Číny a lidi se bojí to kupovat, aby to nespadlo, tak jestli nemůžeme naši krabičku jakoby tam přidát, jo, takže tak to bylo, pláně jsem se ptal, kolik těch vrtulníků jakoby dovez a prodal, tak řekl, no teď první, tak jsem říkal, tak když budete mít stovky za rok, tak přijďte, jo, takže to byly taky jako začátky, teď už se hodně omezujeme v tom, aby jsme neskoumali různé věci. Velké nutkání jsme měli, když vlastně se blížila ta první covidová vlna, jestli algoritmem nerozpoznávat nebo třeba nenapomoc nějak medicínským jakoby věcem, ale pak jsme usoudili, že vzhledem k tomu, že člověk vlastně chodí řadu dnů bez příznaků, tak to stejně jakoby nezastaví. Hmm. Kdybyste na to kašlili, tak to už máte dost pozdě, ale v Americe vyšla studie, kde to zkoušeli, mělo to, řekl bych, relativně dobrou úspěšnost, takže ale jako v praxi to vlastně moc nepomůže. Mm-hmm. Takže to byl takový jako větší počin, ale pak po několika týdnech vlastně se to trošku stabilizovalo, takže jsme to zase zahodili za hlavu a věnovali se dál tady svým technologiím. Máte i zahraniční ambice, co byste nám k tomu řekl, kam cílíte, na jaké trhy? No, tak máme už dneska zákazníky po celé Evropě, vlastně náš první takový zákazník byl z Německa, jinak máme instalace ve Španělsku, v Itálii, na Slovensku. Zatím jsou to třeba menší počty, ale i partneři jsou schopní prodat vlastně tu instalaci pak dát kdekoliv po světě.
Jo, takže dvě větrné elektrárny v Japonsku, teď nějakých několik zařízení partner chce instalovat v Malajsii, takže tady nám opravdu stačí internet nebo místní SIM karta. A výhoda těch zvuků strojů je, že to není jako osobní údaj, není to nějaký jako tajemství chráněný GDPRS, takže můžeme vlastně ty data si stěhovat do nějakých těch Google datových center, které používáme kdekoliv po světě. Mm-hmm. A lze specifikovat, které země by vás třeba zajímaly, nebo kde právě vidíte ten velký potenciál, já nevím, Čína a podobně, nebo USA? No, tak obecně teď spíš přímý prodej se věnujeme tady po Evropě, po Německu, po Čechách, do Rakouska, takže tady ty okolní krajiny. A máme jednu kolegyni na part-time v Jižní Koreji, takže tam spíš míříme přes partnery, takže spíš koukáme takhle po Evropě a do Asie. No, tam nám to přijde vlastně takový jako zajímavější trh než třeba Amerika. Když jste zmiňoval tu Asii, jak je na tom konkurence? Vnímáte nějakou konkurenci, nebo jak to vlastně na tomto trhu specifickém funguje? Tak my sledujeme několik firm, které třeba před několika lety byly taky součástí nějakého Gartner reportu Cool Vendors právě v oblasti zvuku pro prediktivní údržbu. Jeden z nich je v Izraeli, tam trošku pivotovali ten svůj produkt od prediktivní údržby spíš k monitoringu vytížení strojů. A jedna z větších firm, která je náš přímý konkurent, tak je z USA, má sídlo v New Yorku. Ty nabrali mnohem, mnohem víc peněz, jo. To, co my máme v korunách, tak oni mají jakoby v dolarech. Takže a jsou, řekl dobře, úspěšní, takže ty na ní svíjám trošku jako vzor. Je tam řada menších firm, které se objevily teď v posledních letech. Je to trochu jako naše začátky před 3 lety, kdy jsou to 3-4 lidi, nemají vlastní hardware, první 2-3 projekty a to, na čem my jsme loni hodně pracovali, tak byla vlastně škálovatelná platforma N-Shield, říkáme, takže ta automatizuje celý ten proces od instalace, během 30 vteřin si zákazník prostě aktivuje zařízení, vybere si, jaký to je typ, kam umístil senzory. Celá ta zpráva je vlastně teď udělaná tak, aby právě mohli partneři to instalovat k těm zákazníkům několik po světě. A i ten celý proces dat, který tady někde vemete, musíte si uložit na ty servery, které vypočítávají ty modely zase, všechno to nasadit, tak tady to jsme věnovali hodně. Hodně času, je to složitý, stejně tak hardware odladit, mít na něj všechny certifikace, takže tady tu fázi máme za náma a teď se budeme zaměřovat vlastně na prodej, na obchod a na nějaký drobný rozvoj. To byl Pavel Konečný, zakladatel společnosti Neuron Soundware. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji, hezký den.